Dobre, si pomôže slovo. Čiže nebude, ale stejne. Pečko. V práci. Všichni jsou v pořádku? Super. Ondro, jak to jako lékař vidíš dneska? Kluci jsou v pořádku? V pořádku a dneska to vyhrajeme. Výborně. Takže Horimíre, jaký je tvůj dnešní tip? Samozřejmě každý zápas chceme vyhrát a věřím, že dneska kluci to zvládnou. A jak tipujete dnešní výsledek utkání? No, jak bych to tipoval? Že dneska musí být vítězství. Jediné vítězství. Result. 3-0. 3-0 für MFK. Natürlich. Danke schön. Pustíme 2-1. Probání. Děkujeme. Naschle. A máme tady skalní fanoušky. Nazdar kluci. Ahoj, ahoj. Nazdar. Ahoj, dědu. Gold.
co se tady děje, vole. Bylo to úplně dobře, ale zvládli jsme to, takže já to dneska nemám ani moc kuřecovat, jenom trošičku výzku. Jsme druzí, vole, před Mordáskou! Super. Druzí nejvíc bodů. Pozor, oni jsou špatní, takže jenom si řekněme si zase pozitivně, klejný, vydařil se ti extra zápas, že ne? Mě taky ne, vole, nikomu, piču, mě taky ne, všecko jsem častal.